Všechny, aha. A vy nám pošla. Ne, to není jasně. No, to šlapne. Ty jako vlastně potřebuješ vyventilovat, ale zároveň Zahraničí vědí, že to píše, to vysvětlí. This is 200 and 800. We take it and salt and pork and napkin. Yes, thank you. Dobrý den, berete karty? Pak. What's annoying is like when we were Chyběli a teď jsem nevěděl, nevím. A to je taky vyvařený. je moc dobrá teda. To mají pořád stejný, to je úplně jedno. Koukej, to jsem udělala tady. Jo, aktivity jsem
I make it myself, I still the same. Jo, firemní, jo. Tak jdeme se podívat dál. A co vy? Nějakou grande zase, ne? No, no, no. Ale może jsme to zažili. Ale ještě nevím, jestli se podívat a přijít zpátky. No, dobrý. Pojď, já tady jdu. Ježišmarja, vůbec nevím, co si toho pátku na to ale to asi proto, že já ty kratky nějak asi nevím, takže to asi ani nebylo. Ani já. Píš to,